Ahoj, já vás vítám na kanálu Tarot Ví u krátkého vzkazu pro přítomný okamžik. Dnes nám svůj vzkaz přišli předat tyto kartičky. Z orákula šamanského snění tady máme kartičku s číslem 55, Venušina zahrada, odpočinek a obnova. Tato kartička nás přišla upozornit na to, že bychom měli nechat všech bojů, které nyní vedeme, opustit bitevní pole a odložit meč, se kterým kolem sebe nyní mácháme. Je to obrazně řečeno, ano, ale cítím to tady, že potřebujete stáhnout se z takového toho vnějšího světa dovnitř, vrátit se do své zahrady plné lásky a potěšení a načerpat nové síly. Připadá mi to tady, že jste nyní unavená a potřebovala byste na chvilku odpočívat. Náporem toho vlastně, co se děje venku kolem vás, se možná stalo to, že už jste vyčerpaná a nemáte dostatek sil a energie do dalšího konání. Ano? Takže toto je kartička, která nás nabádá, abychom si dopřáli nyní odpočinek a nechali bojů. Proč hovořím o těch bojích? Protože tady z tarotu dobrá nám vyšla kartička 5 ohně, což je kartička, která právě naznačuje to, že nyní se nacházíme v takovém možná konfliktním období, kdy potřebujeme pořád se obhajovat, pořád něco řešit a jsou to takové záležitosti, které my musíme řešit, ale neočekávali bychom je. Jo? Takže jsou to takové neobvyklé situace. 5 ohně taky upozorňuje na to, že bychom měli přijímat rozdíly a nezapojovali se do hádek, pokud ty hádky nikam nevedou. Ano? Pokud cítíme, že tyto hádky nemají smysl, že to je jenom takové jako dohadování v podstatě o ničem, tak bychom si měli jít po svém. Jo? Takže takové to, co sice nás mnohdy vytáčí, ale je pravdivé, že moudřejší ustoupí, protože podporovat nějakou negativní situaci nějakými dohady a konflikty není produktivní. Ano, takže zanechat těch bojů a dopřát si odpočinek. Dále tady máme kartičku s číslem 0, snaha a dokonalost, důvěra. Vezmu svůj život do vlastních rukou. Takže pokud máte pocit, že se musíte účastnit těch hádek a těch bojů, tak to tak není. Ano, vy jste svobodné bytosti a máte právo na to neúčastnit se jakékoliv diskuze, jakékoliv hádky. Prostě můžete si jít po svým. Jo? Takže tady toto je kartička, která vlastně nás nabádá, abychom dělali to, co nám jde, ale to, co se nám nedaří, tak abychom nechali být a posunuli se někam jinam a tu naši energii nasměřovali někam, kde to bude mít smysl, ano, protože to, co se nám nedaří a to, co nás zraňuje, tak je to bezcenné, ano, to nás nikam neposune. Takže opravdu otočit se a jít za tím, co nás posune, co nás naplňuje, co nám dělá radost a podobně. Dále tady máme kartičku Posel země, což je kartička, která hovoří o takové pracovitosti, vytrvalosti, pevné vůli. Je to kartička, která v jiné sadě tarotové se označuje jako rytíř pentaklu, což je energie taková opravdu poctivá, je to
oddanost, kterou si nosíme v sobě a soustředíme se na to, co děláme. Ano, tady tento člověk nebo osoba, která vlastně se nechává vést tímto poslem, tak neodchází od rozdělané práce a opravdu je taková cílevědomá, jo. Není to ale bytost, která by šla takzvaně přes mrtvoly, jo. Pokud něco potřebuje čas, aby to takzvaně dozralo, tak tento posel země tomu ten čas dává, jo. Taky nás to může upozornit na nedůvěru ve vlastní síly, jo. Takže pokud si nedůvěřujete, že jste dostatečně pracovití nebo poctiví nebo máte právě problém s tím, že nejste schopni dodělat, tak tady ten posel země nám přináší s poselstvím, že máte na to. A pokud vám něco trvá delší dobu, tak nebuďte z toho smutní. Jo? Každý jsme individuální a každému jdou věci jinak, jo? Jiným tempem. A pokud dáváte přednost delší práci, ale ty výsledky jsou dokonalejší, poctivější, tak určitě té své práci dopřejte ten čas, jo? Protože nemá smysl něco udělat kvapem, jak se říká, práce kvapná, málo platná, jo? Takže nebát se toho, prostě opravdu být sám sebou. No a poslední, tady máme kartičku dvojka země, což je kartička, která jednak upozorňuje na takovou rovnováhu mezi prací a zábavou, v podstatě, nebo soukromým životem, jo, že je důležité opravdu si najít rovnováhu mezi těmito dvěmi oblastmi a také pokud je možné, že vás tady ty konflikty zatěžují v práci, jo, že v práci musíte pořád něco s někým řešit a dohadovat se a podobně, tak nenosit si to domů, jo. Prostě nechat to v té práci, já vím, že se to lehko řekne, ale je to opravdu pro nás velice důležité nechat být, jo, ty konflikty tam, kde jsou a odejít od nich, jo, a netahat si to. Ta dvojka země také hovoří o takových pozitivních změnách a nových možnostech, protože ve chvíli, kdy vlastně začnete trošku jinak přistupovat k té jako patové situaci, k té náročné situaci, tak potom se začnou dít změny, jo, ve vašem světě a začnou se vám plnit vaše sny, jo, začnou se projevovat i v té realitě, jo. Protože všechno, co my si nosíme v sobě, to se nám promítá navenek. A ve chvíli, kdy vy se přestanete účastnit těch bojů a opravdu budete na sebe hodní a dopřejete si ten klid a odpočinek, tak potom se může stát, že kolem vás se celá ta situace uklidní. Vy musíte najít vlastně v sobě ten klid a potom se to promítne i navenek. No. Takže to by bylo z dnešního vzkazíku vše. Já vám děkuji za pozornost. Přeji vám, ať si užijete tu vaši Venušinu zahradu, ten klid, to načerpání nových sil a ať co nejdříve opravdu vás potkají ty pozitivní změny. Já vám děkuji za pozornost, budu se těšit u dalšího krátkého vzkazíku nebo u nějakého výkladu. Mějte se krásně, ahoj!